Takže čau a vítejte u dalšího dílu vašeho oblíbeného segmentu kanálu Na potítku, a sice tradiční, vlastně až z antických dob sahající žánr, podcast s Míšou, s naším oblíbeným filozofem. Čau. A ještě než začneme, tak jenom řeknu pár technických věcí. Rád bych se k tomuhle tradičnímu žánru vracel častěji v nejbližší době. Domlouvám podcast s Kekelem z Kekelova sklepa. Taky by se měl vrátit náš externí odborník na fantasy Alois. A já potom bych se měl objevit u Martina Roty na kanále Zvědátoři, kde si budeme povídat o postmodernismu a neomarxismu. Takže to jenom nějaké technické informace. Znáš Zvědátory? Vědátory neznám, ale jsem rád, že budeš mít víc aktivit takhle rozhovorových. Těším se. Cool. Fajn, ale teďka teda už se dostaneme ke dní Trifidům. A já jsem teda už vydal krátký video obecně na téma postapokalypsa, ale jenom jsem projel v rychlosti dějiny žánru. Plus jsem se pokusil jako nějak vždycky najít nějaké ty jako, že jo, sociální vazby mezi literaturou a tím postapem. A dneska teda máme mluvit podrobně o Johnu Windhamovi a jeho Dni Trifidů. Jak mi říká tady poznámka moje, je to z roku 1951 ten román. Krása. Takže hele, začneme shrnutím děje v rychlosti. Chceš to udělat ty, nebo to mám udělat já? Můžu to povědět. Dobrý, takže hrni. Děj začíná jako klasický B-čkový horor, i když to není B-čkový horor, protože tohle předcházelo všem B-čkovým hororům. Takže se náš hrdina probouzí v nemocnici a je úplně slepý. Vůbec neví, co se kolem děje, je podezřelé ticho. Teďka nevím, co je to za datum, je tam nějaký konkrétní den, ale myslím, že na tom nesejde. A postupně se dozvídá, co se teda děje. On, protože je slepý, potom, co ho žahla nebezpečná rostlina, tak, nebo není slepý, on byl dočasně slepý. Tak a zrovna dneska je den, kdy mu mají sundat obvazy. No jo, jenže protože v nemocnici se děje něco divného, tak on si je musí sundat sám. Má neblahý pocit a postupně zjišťuje, když vyleze z toho svého pokojíku ustrašeně, že něco není v pořádku. Takže slyší nějaký řev, narazí na doktora, který před ním vyskočí z okna a tak dále. Načež zjistí, že on není slepý, on jako se odslepil právě tento den, ale všichni ostatní jsou slepí. Takže taková trošku ironie v tom. No, a takže se vydává z londýnské nemocnice do ulic Londýna, kde zjišťuje, že opravdu spousta lidí je slepých, respektive drtivá většina. Potom si všimne, že někteří nejsou, což je super znamení. Ale jak to tak bývá, tak protože se stala nějaká podivná apokalypsa, tak, nebo nějaká podivná katastrofa, tak prostě ten svět není úplně v pořádku, on se snaží najít v něm nějaký řád. Takže potkává lidi, zjišťuje, že někteří z nich jsou nebezpeční, protože nastává nějaké rabování, nastává chaos, nastává prostě základní jakože snaha o přežití těch lidí, kteří jsou slepí a potřebují nějaké jídlo. Ale on prostě pořád neví, co se stalo, takže se snaží vyptávat a respektive on tuší, co se stalo, protože zrovna ten den předtím, myslím to bylo, nevím, jestli to byl den, tak na světě se stal takový fenomén, takový jev šílený, přírodní, že myslím, že jako padá kometa, že na nebi se objevovala v noci záře zelená a všichni lidé se na to dívali a óchali a áchali a strašně mu říkali, jak je to krásný a on chudák se na to nemohl dívat. Což ale způsobilo, že on jako jediný vidí a oni ne. Dobře, takže už jenom v rychlosti. Náš teda Bill, jak se jmenuje Mason příjmením, tak putuje teda po Londýně a snaží se najít nějaké lidi. Nachází jeho jako první souputnici, která se jmenuje Josela Plejtnová. Plejtnová nebo Plejtnová? Plejtnová. Plejtnová, že jo. No a zachraňuje jí z područí slepého muže, který si ji vodí, aby ona mu ukazovala, kde co je, protože on je slepý, on oslepl, ale ona vidí, takže to je Billova naděje, že ne všichni jsou slepí. Takže s Joselou se dají dohromady a teďka se ubytují v nějakém hotýlku, tam si spolu popovídají, ona mu vylíčí svůj příběh, on jí vylíčí svůj příběh a narazí na další lidi, protože uvidí nějaký signální oheň. Takže dostanou se k bandě Michaela Badleyho, nebo Beedleyho, jak chcete. Nejsou to asi bajky Barda Beedleyho, ale něco podobného. No a to je seskupení lidí, kteří už pochopili, že se musí dát nějakým způsobem dohromady, takže sbírají všechny schopný lidi, aby mohli udělat nějakou jako funkční skupinu, která se o sebe postará. No jo, jenže jsou tady i další lidi a to jsou lidi, kteří jsou jakoby plebs,
a jsou to slepí lidi, protože tato skupina Michaela Badleyho tak mezi sebe nechce moc slepých lidí, protože ty jsou přece spíše na obtíž. Takže tito slepí lidé vyvolají jako falešný požár, hořícího mravenečníka tam pošlou, a unesou některé schopné vidoucí lidi, aby zase vedli jakoby jejich lidi, což je jakoby ten plebs, ti pouliční. Jo, a takhle se prostě Bill dostává mezi různé skupiny, zjišťuje, že krom toho, že na světě jsou slepí lidé, tak už se objevuje i nová hrozba, což je název té knihy, takže trifidové, to jsou nebezpečné masožravé rostliny, které se začínají jakoby rozpínat a objevovat i v Londýně, jsou opravdu nebezpečné a mají mocné žahnutí. No a právě Bill se díky tomuto žahnutí odstnul v nemocnici. A snažil jsem se udělat to rychlý, ale moc to nejde, jak vidíte. Hele, seš tak ve čtvrtině knihy, takže bych to teďka jako velice rychle posunul. Jo. Dobře. A, takže Bill zjišťuje, že jsou tady trifidi, je tady další nebezpečí, což je nemoc, která lidi nějakým způsobem decimuje. A vlastně při tomhle chaosu, kdy tam byl ten falešný požár, tak Bill ztratí kontakt s Joselou. Takže už v podstatě zbytek knihy se s ní snaží sejít a na konci je dobrý, že se s ní sejde, ale v podstatě jde pořád o to, že on naráží na různé skupinky přeživších a nějak s nima interaguje a hledá Joselu, až k ní konečně dojde, tak samozřejmě dojde k tomu, že se společně musí pokusit založit nějakou zase funkční skupinku. Jo, takže je to takový klasický post-apo v tom, že musíš mít schopný lidi na to, aby jsi dokázal nějak poradit s tou katastrofou, která prostě přišla. A to? V jednoduchosti. Jo, a trifidi se samozřejmě čím dál víc rozmáhají a začínají být velkou hrozbou, protože ze začátku to byly jenom tupí kytičky, ale evidentně se jako velmi rychle učí a jsou inteligentní. Mm-hmm. Fajn, cool. Takže, hele, stará dobrá otázka, jak se ti to líbilo? Jo, mně se to líbilo, sice je poznat, že je to knížka starší, že je to nějakým způsobem zatížený tou dobou, ale myslím si, že to bylo i tím jako unikátní, že vlastně, kdyby to bylo psaný dneska, tak si myslím, že by to bylo mnohem víc plný explicitního násilí nebo nějakých jako obscéností a jakože víc naturalisticky by to bylo psaný, zatímco Windham to píše tak jako gentlemansky, bych řekl. Ale pořád je to dostatečně napínavý a zajímavý. Co to, jak se to tobě líbilo? Hele, já jsem se u toho spíš jako nudil. Já už jsem to zmiňoval i v posledním díle Potítka, že za prvý, že ty jsi říkal správně, že vlastně většinu knihy se žene za tou Joselou. Mm-hmm. A to je takový, tomu se nějak říká, že jo, v populárním umění, nějaký kufřík něčí, že máš nějaký prostě cíl, za kterým se ten hrdina celou dobu žene, a to je vlastně jediná motivace v celém tom ději té knihy nebo toho filmu. Mm-hmm. No. A za nevím, jak se to označuje, ale souhlas. No. Ono se tomu neříká kufřík, ale jako klasický příklad se udává z Pulp Fiction, že tam celou dobu se snaží vlastně najít nějaký kufřík a my ani nezjistíme, co v tom kufříku nakonec bylo. No, ale to je jedno. Jo, takže on vlastně celou dobu se žene za tou svoji Joselou. A taky souhlasím s tím, že to je zatížený dobou. A souhlasím s tím, že je to psaný gentlemansky. Ale zároveň to je takový to buranský gentlemanství. Že tam je prostě úplně brutální sexismus třeba v té knížce. Jo, to jo. Otázka je, jestli se to dá nazvat jako buranským, jestli to nebyl nějaký jako úzus společenský, víš, trošku. Jakože zní to blbě, ale takový to americký, jako meziválečný, že žena doma opravdu vaří a čeká na toho muže, až přijde z práce, tak tady prostě tu ozvěnu taky v tom cítím, no. No, tam je nejdrsnější ta scéna a já vím, že jo, teďka neobvinuju autora, že je sexista, jenom říkám, že to tam jako je vidět. A tam je taková ta jedna scéna, kdy ten Cooker, nebo jak se jmenuje, jak tam úplně strašně sjíždí tu jednu ženskou, že nedokázala rozjet ten motor, že jo? Přesně. A pak tam má takový ten klasický, to je to, čím jsem myslel, to buranský gentlemanství, že má takový ten povýšený proslov, že vy ženy už teďka můžete volit, ale ani nejste schopný se o sebe postarat, blablabla. Je, tenhle okamžik je opravdu podivnej, no, toho jsem se taky docela zastavil a bylo to strašně dlouhý tahle část, úplně zbytečně dlouhý. A v podstatě tím mohl jenom říct, že
Jo, jo, ne, neříkám, že souhlasím a že to bylo hrozně dlouhý tahle část. A že si myslím, že klidně to mohl pojmout jako bez genderu, že prostě každý se teď musí chopit i toho, co nějakým způsobem nechtěl dělat nebo neuměl, nebo se to neučil, ale prostě teďka každý kopem za všechny a je potřeba prostě být skilled a ne jako lame bastard. Jasně, no. Ale zároveň tím nechci říct, nechci z toho hnedka dělat z tohohle podcastu na začátku nějaký genderový problém, jenom jsem to chtěl dodat k tomu, jak jsi říkal, že to je psaný tím gentlemanským stylem. Jo, jo. A ono se to tam objevuje i víckrát, takže rozhodně souhlas, no. Jak tam, dejme tomu, scéna, kde vlastně oni se dostanou k tomu Michaelu Beadlemu a nastává tam otázka toho, že jakým způsobem se bude ta kolonie rozrůstat, jo. A oni přivezli slepý dívky z nějakého ústavu. Protože oni už byli slepí předtím, takže už budou evidentně jako umět nějaký práce, i když jsou slepí, ale zároveň je potřeba, aby rodili hodně dětí. A tomu se musí podřídit, jestli chtějí být v tomhle společenství. Jo, takže... A zároveň vlastně i ta Josela, ještě když jsou spolu, tak ona vlastně mu navrhne, že jo, polygamní svazek tomu Billovi. Jo, jo, jo. To je taky strašně. A to jsem si zase říkal, že je to jako velmi moderní, že spousta dnešních děl by byla úplně v pohodě s tím a Bill by byl happy a tady právě Bill je takovej, ale Joselo, já chci jenom tebe, já nechci další holky. A jo, no. To je taky hezký vlastně v tomhle. Ale tím se vlastně dostáváme k další věci, která mě na tom trošku jako pobavila. Vlastně ten vztah těch dvou protagonistů je takový úplně ukázkový láska na první pohled, která se pak vlastně nijak nevyvíjí. A zároveň potom, že jo, když se o sebe oddělej po tom požáru, tak on vlastně ji ani nejde hledat, i když může, že jo. Ale on si furt tak jako říká, jo, ale ještě teda s ním počkám a ještě jim tady pomůžu s tímhletím a tak dál. Jo, jo, jako on částečně nemohl, že jo, protože ho hlídali víc. No. Jo, to je okamžik, kdy Bill prostě má svoje slepé, zase osleplé dozorce, kteří se starají o to, aby jim nikam neutekl, aby on vedl skupinku lidí třeba a hledal s nima jídlo. Jo, takže asi by mohl, kdyby opravdu chtěl, ale jo, jo, asi máš pravdu. No. No. A pak je tam spousta, a tohle je asi jako spíš plus, že jo, ale je tam spousta věcí, které vlastně v post-upu se opakují pořád dokola. Třeba ten, ten motiv, že si najde, že tam najde tu, že jo, holku osiřelou a vezme si sebou vlastně na ulici. To je i v současné postapokalypse, to je strašně častý motiv, že jo. Jako nějaký ten otec, syn nebo otec, dcera, často nevlastní, který spolu, že jo, se procházejí tu apokalypsou a vytváří si nějaký vztah. Ale to neříkám, že je špatně, že jo. On byl nejspíš jeden z prvních, kdo s tímhle motivem přišel, ale... A víš, co mě zase přijde jako hrozný, jako já to nazvu kliše teďka, i když to tak možná není, že v každém post-upu máš právě děti nebo těhotnou ženu a nebo někoho, kdo je vyloženě považovaný za nějakým způsobem znevýhodněnýho, že se o něj musíš starat. A teďka ty situace hodně vychází z toho, jak se teda o někdo postará, že je tam hodně tohleto, ten morální akcent na to, jako co teda s tím, když je někdo takhle na tom... potřebuje se zabezpečit a nemá jak, protože je katastrofa a evidentně právo silnějšího bude platit od teď. Jasně, no. A zároveň no, ale, tam, no? Jo, protože ty jsi měl díl, že jo, kliše versus jako nějaký kánon. Nebo archetyp, no. Archetyp, ano. Jo, takže já nevím, nakolik je možný tohle označit za kliše a nakolik před ním to mohlo být ustálený. Nevím, jako jak je to vyloženě s tou historií post a požáhnu. Ale možná ještě on se nedá nazvat ten jeho postup jako kliše, protože on byl pravděpodobně jeden z těch ranějších, že jo, autorů. Víceme. Ono u toho H.G. Wellse už se tohle objevovalo, no. Že ten taky psal hodně post-apa. A myslíš teďka, jo, jasně, no, tak Válka světů, ale nevím, jestli ještě... Tam máš taky, že ve Válce světů máš taky to putování tím zničeným světem. Ale... No a i v cestě, že od McCarthyho, tak tam taky, že putujou tam na pobřeží, protože na pobřeží pravděpodobně bude něco lepšího a tam bude možno lépe žít. Takže putujou za něčím zase. Tohle je opět, tohle o tom už jsem teda mluvil na potítku, jo? Ale už první post-apo román z roku 1826 od Marie Shelleyové, tak už tam prostě to začíná, že je katastrofa, která zničí skoro celý svět, nějaký mor, a ta skupinka lidí prostě se snaží dostat někde do Itálie a do Řecka a najít tam nějaký to místo, který není zamořený. Že už první prostě román tohle žánru funguje na úplně stejném principu, jako všechny tyhle ostatní. No. No.
Pak jsem chtěl teda ještě v souvislosti s tím zmínit, jak jsi říkal, co platí obecně pro post-apo, že taky ve dní Trifidu, že se tam už setkáváme jakoby s tím, že ty nový společenství vždycky začínají hrozit, že budou budovat nějakou totalitu příšernou, že jo? No. Že už vlastně na konci tam vidíme, že oni se vlastně snaží obnovit feudální systém a otrokářství, že jo? Ano, a přesně. A to je docela zase hezký závěr té knihy, že jako pravděpodobně si tuhle pohromu na sebe přinesli lidi sami, protože nějak geneticky manipulovali skytkama, který začali světu poskytovat jako výhodný olej, ale začali být nebezpečný. No a protože si lidi takhle zahrávali a krom toho ještě poslali na oběžnou dráhu družice s nějakou neznámou zbraní, že jo? Tak oni na to doplatí, ale přestože na to doplatí, protože si tu katastrofu na sebe seslali, tak stejně se z toho nepoučí a stejně zase, jak říkáš, budou nastolovat nějaký jako nesmyslný režimy, nelidský. Takže možná v tomhle zase zní něco jako pojďme bejt víc jako humanisticky založený a nebejt prostě despotové, hnusný. Ale tohle je jenom pro diváky, ty jsi mi posílal, že jo, nějaký YouTube videa o postapokalypse a mě strašně pobavilo, jak tam někdo mluvil o tom, že vždycky jsou ty světy takhle jako beznadějný a že kdykoliv narazíte na nějakou fungující společnost, tak potom zjistíte, že jsou to lidožrouti nebo něco na ten způsob. A to tak fakt je skoro jako ve všech postapech, který znám, no. A v těch modernějších je to zase brutálnější, že máš prostě tu skupinku, která má zbraně a má ty silný chlápky a má nějakou techniku, kterou uloupili a jídlo a můžou si vydobít prostě cokoliv, protože uplatějí prostě ty další lidi, kteří chtějí nabrat jídlem a nebo jim budou vyhrožovat. Že? Takže je tam zase tady ta, jako to opičí právo silnějšího, ale tady je to míň o něco. Což mě přišlo zase fajn, ale jako souhlasím, mě to taky trošku nudilo v některých okamžicích, ale zase jsem nějak přijal prostě kouzlo toho, jak on to píše, že přece jenom to má něco jako osobitýho a to je takový ten jemný přístup, kdy se tolik nesoustředí na to násilí, ale spíš asi, jak ty lidi by se mohli zachovat. Jako, jak to vnímat spíš introspektivně, víš? Takhle to myslím asi. Ale mě teda v souvislosti s tímhle přišlo, že vlastně obecně té knížce chybí emoce, vlastně i tam, kde by měly být. Že třeba když najde tu svoji budoucí nevlastní dceru. Že jo, tu Susan. Susan, a on tam leží ten její mrtvý bratr čtyřletej. Že jo, zabitej Trifidem. Tak ona pak nějak jako prostě řekne, že na tom bratrovi nezáleží, že akorát se chce dostat pryč od těch hnusných kytek. Nebo něco na ten způsob. Jo. A tak zase ta holčička byla malá, dejme tomu, že si to třeba tolik neuvědomila, že byla smutná, že Tomík je mrtvý, pohřbíme ho jako štěňátko, OK. No. Těžko říct, no. Ale i v jiných scénách asi je to tak, že prostě je to tak divně neemocionální. Tak mě přišel zajímavý vztah mezi tím protagonistou a mezi tím kukrem. Že on vlastně ho zradí úplně brutálně na začátku. On ho vlastně zotročí, ten kukr, a potom se znova setkají a vlastně jsou z nich kamarádi, že jo? Vlastně, že tam jako celkově mi přijde, že nějaká psychologie nebo tak postav tam skoro vůbec nefunguje, no. Je to trošku zvláštní. Asi bych si musel přečíst nějakou další knížku od něj, ale co jsem se díval taky na nějaký další videa, tak spousta lidí to chválilo. I třeba ty kukačky, nevím, jak se to... Nevím. Knížka s kukačkama v názvu od něj, tak to docela chválili. Takže třeba s to má někde jako rozpracovanější líp a jenom tohle byl vlastně první román, co napsal pod vlastním jménem, ne? Mimo jako pseudonymy, co vydal. Nevím. Já jsem toho autora neznal vůbec. Jo, no a to je taky zajímavý, že není moc známý. To ne, no. Každopádně tohle je legenda a jako asi je to takový jako klasický horor. No. Už ten začátek, to je fakt jako vystřižený z nějakého béčkovýho filmu. Ale má to něco jako do sebe. Ale dneska už by se to ani za horor nepovažovalo, ne? Bych řekl skoro. Asi ne. To záleží, jak bys to natočil. Buď by to byla nějaká pitomá lekačka, a pak asi jo. A nebo by hráli trošku na tu lidskou notu a nemělo by to s tím nic společného. Oni jsou teda i filmy. Viděl jsi nějakou adaptaci filmu? Já jsem si pouštěl nějaký videa na YouTube a neviděl jsem to rozhodně celý. Jsou to jako velmi staré věci až na něco novějšího, co má, nevím, dva díly, nebo je to série. Ale něco po roce 2000 taky vyšlo, ale to jsem ještě neviděl. Takže domácí úkol pro posluchače a dejte nám vědět, jestli znáte nějaký další stvárnění, jestli se vám to líbilo, nebo co na to říkáte. Mě by zajímalo, jak jako ve starších filmech dělali ty chodící kytky, víš?
Myslíš, že v tom nebyl navlečený člověk? To bych právě chtěl vidět. No určitě byl, že nebo nějaký, nebo jestli nějaký loucky měli, nebo nevím, no. No. Ale slavně mě to zajímalo. Dobrý. Hele, ještě jenom jedna věc z toho postapokalyptického hlediska mě přijde zajímavý, že tady vlastně není nějaký jeden velký výbuch, jako je jeden velký výbuch komety, ale to neznamená, že celý svět je jako rozmetaný na padrť, ale vlastně to jenom způsobí, že lidi oslepnou a ty vidíš celou tu genezi, okrom toho, že vidíš, jak byly vyvíjený ty kytky, jak se stávaly inteligentnějšíma, tak zároveň po tady té katastrofě, tak vlastně se teprve lidi setkávají s tím reálným světem, kde nevidějí, a až potom přichází na řadu ty trifidi. Že je to, jako z tohohle důvodu je to zajímavé, že to není jeden výbuch a pak konec, ale jako hraje tam roli víc faktorů a ty vidíš reálně, jak se ta katastrofa děje a jak pokračuje. Jo, že někde to třeba není vůbec řečený, víš, že to je vypuštěný, jenom řekli, OK, tak byla nějaká katastrofa a odteď prostě žijeme tady v partičkách. Jo, ale tady to aspoň vidíš ten průběh. O tom jsem si taky přesně teďka mluvil na potítku, že vždycky máš, hlavně u těch nových, těch young adults, tam máš vždycky v úvodu vypravěč, před 30 lety přišla hrozná válka. Jo, jo. Vůbec nevíš proč, jak. No jasně, no. Jo, jako v tomhle smyslu to je dobrý, že to není jenom nějaká dystopie, ale že se to fakt soustředí na ty apokalyptické události, jo. Mhm. O tom jsem právě taky mluvil vlastně na potítku, jak se to mění postupně, že dřív byly především přírodou způsobený v těch nejstarších textech, ale potom, jak začala průmyslová revoluce, že jo, tak se začalo objevovat čím dál častěji, že si lidi zničí sami. Mm-hmm. A kromě toho ještě přebyli Martěni, no. Tak, mimozemštění, klasika, anebo nějaký teda výbuchy, že jo, protože lidi vědí, že jejich zbraně mají fakt hrozivou moc. Nebo potom teda ta genetická manipulace, klidně i Godzilla, že jo, a tyhle ty věci. No, jasně. Nebo jak říkáš, třeba i modernější jako globální oteplování, nějaký nedostatek vody, nebo prostě je toho jako hrozně moc. No. Ale těch přírodních je jako taky hodně pořád, že jo, vem si třeba 2012, to je... ten film prostě to ne, o... To neznám asi. No, to je jedno. To se začíná rozpadat země a strašně se tam drolí zemský desky a je to velká bžunda. Cool. No. A mimochodem, můžeme teďka opět spojit něco, o čem jsem mluvil na potítku, a, protože já jsem tam hodně řešil zombie apokalypsy. Že vlastně vůbec nechápu, kde se vzali zombie, proč jsou tak strašně populární. Na druhou stranu, trifidi jsou vlastně taky, by se dali skoro jako částečně zařadit do kategorie zombie, že jo. Že to jsou jako nepřátelé, kteří nemyslej, ale jedna jenom tak nějak jako instinktivně, nebo tak. Jo. Já jsem to dneska i zaznamenal na nějakým videu, ale asi si nespomenu úplně na ten argument, jakoby proč to vzniklo. Myslím si jenom, že to nějak reflektuje jako pokroucenou společnost neschopných lidí, že ty zombie fakt znamenají, že máš nějakou tupou bandu lidí, který prostě neví pořádně, co dělají a jenom ničí. Takže možná něco v tomhle smyslu. Jo. Nevím, no. Já jsem si k tomu hledal jako i nějaký filozofický ty zdroje, jako ten, že Slavoj Žižek, můj oblíbený, on vlastně mluvil o tom nějakým, o té dialektice zombíků a vetřelců, nebo jako ufounů. Mm-hmm. Že je na tom celkem zajímavý, že ty ufoni vždycky znamenají jako nějakou tu hrozbu zvnější, něco neznámého a cizího. Zatímco u zombíku je zajímavý to, že vlastně většinou jsou to nějaký tvoji bývalí sousedi nebo kamarádi, že vlastně ty zombíci naopak... Jo. Ale opět to úplně nevysvětluje pro mě ten důvod, proč vlastně zombíci jsou tak strašně populární. Jo. Mimochodem taky v jednom z tom videu, v tom videu, co jsme posílal, tak tam ten, říkal ten člověk, který to video dělal vyloženě jako návod pro autory knížek, tak tam říkal, hlavně nepište zombie apokalypsní, nikoho to nezajímá, je toho moc. Ale pod tím zase někdo psal komentáře, jako s tím totálně nesouhlasím, pište taky zombie apokalypsy. No. Je toho strašně moc. A přemýšlím, jestli to není tím, že je to taky realistický, že může přijít nějaký virus. Nějaký virus a... Víš, že to je blíž realitě, než že přiletí inteligentní mimozemský život. Tak vážně? Jako... Přijdou ti zombíci blíž realitě než mimozemšťani? No přijdou, tak vím si, že existují nějaké jako invazivní bakterie a viry, které nějakým způsobem ovládají toho hostitele, že jo?
Ale... A to se děje u zvířat, anebo teoreticky u lidí, že ovlivňují chování, takže to nemusí být jako zombie typická, co ti chce sežrat mozek. To je vůbec věc, kterou nechápu na zombie filmech. Proč sakra chtějí jíst mozky? To mně přijde úplně stupidní. Ale v tomhle ohledu mně to přijde jako realističtější, že opravdu je to člověk, který není úplně pánem svýho těla. Ale to je asi jenom subjektivní věc. Tyjo, to mě vždycky přišlo jako stokrát pravděpodobnější, že přiletí Martěni, než že by se lidi začali měnit v zombíky. Ale... Jo. Jo. Jinak nechci jako dublovat to, co jsi už říkal asi někde jinde, ale přesto bych se ještě vrátil k některým těm věcem v post a po. Nebo já jsem totiž hledal to video, jakože... U tebe na potítku žánr post apo, ale nenašel jsem to. Nevím, to ještě nevyšlo v době nahrávání. No, tak to bude asi tím. To. Jo, ale přišlo mi to jako, jako hodně zajímavý i ta motivace právě proč ta apokalypsa nastala, že si to lidi opravdu přinesli na sebe sami jako ten bič, že si s něčím zahrávali a tak dále. A nevím, jestli je to jako taky motiv, který shledáváš, že k tomu bytostně patří, anebo jo, že to je nezávislý jako na člověku, víš? Hele, já tohle, ne že bych to měl z nějakých oficiálních zdrojů, ale spíš jsem si to odvodil, takže je to možná i jako dědictví těch klasických náboženských apokalyps. Mm-hmm. Ve kterých taky vždycky, že tam potopá svět a přichází jako trest za hříchy lidí. Tak. No jasně, že tam to mohlo mít počátek. A nebo se ten motiv objevuje, není to asi, že by to opisovali, že jo, ty autoři, ale... No jasně. Tak. To bych řekl, že opět můžeme zařadit do kategorie těch archetypů. Jakože zničení světa jako odplata, že jo, za lidský zločiny a za lidskou krutost. A s touhletou věcí se mně tam ještě líbilo konkrétně ve dni Trifidů to, že oni neustále, ale mnohdy zmínili tu otázku, proč právě my. A není to jenom, proč právě my jsme slepí, nebo proč právě my jako lidi trpíme nějakou nehodou, ale je to i proč právě my jsme zůstali jako vidoucí, víš, a teďka co s tím mají dělat, takže je to zároveň takový jako osudový, že OK, tak se to stalo a tak to mělo být, dejme tomu, ale teď se s tím musí vyrovnat a musí z toho vytřískat jako co nejvíc, že tady ta naděje je docela hodně znatelná, motiv naděje, že OK, tak teď nám bylo naděleno, tak pojďme se sakra postarat o to, aby jsme si to zasloužili. Jo, to je pravda, že tam je zajímavý ten motiv, že vlastně strašně moc lidí tam páchá sebevraždy, že jo, takovým suchým způsobem. A je to s tím, že oni prostě jako si prostě vzdají té naděje a říkají, že se na to, že to nemá cenu, že jo. Tam ono to na jednu stranu dává smysl, protože ty kytky, když se množí a zaplevelujou ti ty místa a ty už fakt vidíš, že na ně nemáš skoro zbraně, tak OK, to už je fakt depka a to už vypadá jak ta zombie apokalypsa. A ještě ale ke všemu nevidíš. Říkáš, tak ještě ke všemu nevidíš, no. Mm-hmm. A pak jsem si ještě říkal, jestli to je jako zajímavý třeba i jako z toho slepeckýho tématu, víš, že já vůbec nevím, jestli je víc knížek, který by takhle moc řešili jako slepotu. Hele, teď se budu zase dublovat já sám sebe, co jsem říkal, ale u Walese, on má jednu strašně slavnou povídku, ona se jmenuje, myslím, Království slepců. Aha. A Wales, že jo, to je takový zakladatel žánru skoro. Všichni ostatní post-apo se na něj odvolávají. A on má právě povídku o tom, jak vlastně přijde člověk, který vidí do království nebo do údolí, kde žijou samí slepci. Uh-huh. Takže si myslím, že tohle je motivace částečně. Jasně. Že to ten window. A je to dobrý téma. Jo, a taky mimochodem ještě teda ta sebevražda a ta naděje, to tam zase pěkně kontrastuje s tím suchým stylem. Protože úplně první, koho potká ten Bill na začátku, je nějaký ten barman, pokud si pamatuju, který mu tam říká, no a manželka s dětma se zabili, ale já prostě ještě tady. Jo, říkal, já jsem nebyl tak odvážnej na to, abych to udělal, ale pak říkal, ale stejně to budu udělat za chvíli, tak nás tam pijou, že jo. No, to je takový zajímavý. A to se přitom ještě neděje nic s těma kytkama, jenom prostě lidi oslepli a je nějaký chaos a už se zabíjejí. A potom teprve přijde to pravý peklo, že jo? Protože ty kytky jsou ještě v pohodě. Zpočátku. Zpočátku, no. A to je taky zajímavý vývoj. Jakože ten biologický vývoj. Když jsem četl o tom, jak se ty kytky vyvíjely, tak jsem si říkal, jestli si udělal tady Windham velký domácí úkol o biologii, anebo jestli byl prostě taky nadšenec, protože to působilo, jakože ho to dost bavilo. A nebo to prostě chtěl čtenářům vylíčit tak, aby byl jako namotivovaný v tom tématu. Pokračovat dál. Ano.
Mimochodem, když už mluvíme o Triffidech jako kytkách, ty máš jakou verzi? Ty máš taky tu starou, že jo? No, mám tu starou. Jenom trivia, zajímavost, že tady v té verzi starý český, tam to vyvinou Číňani. Že ty no, a to jsem se s tím taky setkal, že někde jsou Číňani, já to tady mám zapsané jako Číňani, a potom píšou ale Rusáci, že jo? No. V jiných zdrojích se píše, že Rusové. No v originále prostě Rusové, v anglickém. Ale v češtině to vyšlo v roce 1972, takže se zlí Rusové museli změnit na zlí Číňany. No jo, no jo. Já takže... jsem si říkal, kde je chyba, že jsem nečet špatně. No, takže to je vtipný. No. A já jsem si pak i stále legálním způsobem si pořídil i anglickou verzi. A fakt tam vyloženě třeba na začátku máš, že jo, v češtině, že toho vynálezce Triffidu zabili čínské stíhačky. Aha. A v tom originále máš Russian. Přehazujou horkej brambor, ty. No, no, no. To je výborný. Jo, takže nám ten český překlad krásně svědčí i o minulosti a o tom, že Čína se tenkrát kritizovat směla, protože už bylo, že jo, po Brežněvově doktríně, takže už Číňani s Rusákama se neměli rádi. A tak, jo. No. Ale to samozřejmě vůbec nehraje roli v té knižce, no. Jo, jasně, to je úplně okrajová zmínka vlastně na začátku. Hmm. Jak to začalo, takže teď se jenom hodil kámen viny po tom, že nějaká země jakoby vyprodukovala ty zlý kytky, který to pak celý všechno zahubí. Hmm. Tohle, tak jdeme už úplně mimo téma, jo, ale to je jedno. Ale jenom mi to připomíná historiku z Číny. Já jsem tam měl jednu kamarádku, která učila vlastně polskou literaturu. A ona překládala do čínštiny jednoho polského autora, teď si nespomenu na jméno. A já jsem si přečet v češtině jednu jeho povídku a tam prostě byla fráze zasranej komunista. A tak jsem si přečet, jak to ona přeložila do čínštiny a ona do té čínštiny jako celý to nechala, jak to bylo tu povídku, akorát tady bylo napsané něco jako no jo, je to pitomej levičák. Že prostě... to docela dobře zaunačila. To přijde fajn. Ale že to je vtipný, jak i v těch prostě cenzurovaných zemích, že si s tím nějak poradí, no. Nám tady prostě změnili ruský parouchy na Číňany a tak. Ale já se ještě mrknu v rychlosti, jestli tady mám nějaký úžasný téma, co jsem si zapsal. Jo. Že teoreticky tam něco málo je, ale asi nemá cenu to moc natahovat. Mm-hmm. Jako, myslím si, že to stojí za přečtení, případně je to docela dobře načtený, já jsem to poslouchal jako audioknihu. A bylo to dobrý. Mm-hmm. Takže může být. Ty jsi to čtoslouchal? Čtoslouchal? Aha. Ano. To jsem provedl dokonce skoro dvakrát. Výborně. Dobrý, no. Ale jinak asi se můžeme shodnout na tom, že jako z dnešního pohledu to asi působí dost, že to je plný klišé a tak dál. Ale ono to spíš ty rozhodně. Kliše vlastně stanovilo a ty kliše z toho udělali až ty vlastně další post-apo knížky. Mm-hmm. Protože zkrátka dodnes mám dojem, že se neustále variují nějaký základní motivy v post-apu, že jo? Jak jsme říkali, jednak teda, ať už ty zdroje apokalypsy, jako je atomová válka nebo Marťani, tak i nějaký ty prostě motivy toho putování dítěte s nějakou otcovskou postavou. A... nebo honění se za tím cílem, ať to stojí, co to stojí, a ty postupný tábory, kterýma se musíš propracovat, aby ses jako hnul, aby jsi přežil a... A tak. A to zase jsem chtěl ještě říct jednu věc, že on projde ten byl, dejme tomu nějakých jako 5 lokací, kde se seznámí s různýma lidma, a to mě zase přišlo docela zajímavý, že vždycky se teda dostane někam za nějakých okolností, relativně třeba překvapivých, a tam se zase snaží začít znovu a ty se setkáš s těma lidma, který jsou jako jiný a jak oni tam žili a s jejich příběhem. A to mi zase přišlo hezký, že je to jako jaký různorodý. To je, když děláš nějaký levely jako v počítačové hře, tak prostě přeběhneš do jiný místnosti a tady. Co je tady novýho, co tady můžu dělat. A pak zase dál a jedem. A vlastně, vlastně i ty společnosti, který potká, tak jsou vždycky nějak charakteristický i vzhledem ke skutečnému světu. Že jo? Že jednou tam jsou nějaký křesťani, myslím, konzervativní? Ano, slečna Durantová založila v Tynšemu nějakou totálně křesťanskou pospolitost. No. A spousta lidí tam s těma nechtěla být, protože byli moc jako bohabojný a v podstatě neschopný, protože tam skončily ty ženy, že jo? To je prostě přesně ta chvíle, kdy je to sexistický, protože je tam spousta žen a ty nejsou schopný rozjet generátor a kůkr jim to dá pěkně sežrat. No, no, no. A tohle mi taky přijde, že jako typický pro post-apa, že se tam vždycky jako dělají na nějaký frakce, který tak nějak odpovídají i reálnému světu, že
Hele, mě asi chcípne notebook, já přemýšlím, že se ještě zapojím. Aha. Hele, už jedeme skoro 3/4 hodiny, tak to možná no, tak to ukončíme pomalu, ale jistě ukončit. No. Dobrý. Máš nějaké závěrečné prohlášení? Sakra, sekáš se. Jsi tam? No. Jsem tam, no. Závěrečné prohlášení a asi nemám. Jak jsem říkal, myslím, že stojí za to si to přečíst, i když ten autor je neznámý a je, jako existuje spousta dalších dobrých postapo knížek, i třeba moderních, takže záleží, jestli chcete jako být věrný té tradici a přečíst si něco z historie, protože je to OK, ale není to jako oslnivý. Prostě. Mimochodem, ty jsi četl to, Metro 2033? Nečetl, ale dneska jsem se o tom díval na nějaký video, to mi přijde taky docela zajímavý. Na to se taky chystám, tak můžeme to nechat na další podcast třeba, kdyby se do toho taky pustil. Nejsem proti. Co jsem o tom tak poslouchal, tak jsou z toho lidi jako dost nadšený. A zní to, je, to je to jako nový post-apo, no. Jakože je to trošku jiný, že je to nějaká forma fungující společnosti, že jo? Kde oni žijí víceméně pod zemí a na povrchu jsou ty zmutované potvůrky, které oni musí lovit, myslím. Mimochodem, ještě mi napadla poslední zajímavost, než tě chcípne notebook ke dni Trifidu. On to někdo zařadil jako do kategorie cozy post-apo. Jakože pohodlná. Jakože se cítíš dobře u toho. Ne, jakože ten svět není tak úplně jako brutální, ale že oni se tam vlastně vytvářejí docela jako solidní podmínky pro život, že mají prostě elektřinu a zbraně a jídlo zajištěný a tak dál. No, do té chvíle, než se ty kytky fakt přemnoží tak moc, že tam všechny sežerou. Takže. A vlastně ono to končí tak, že najdou nějaký ostrov, ze kterého je vymítí, což je docela logický, dává to smysl, protože na velký planině se ty kytky rozmnoží strašným způsobem a pravděpodobně by to mohlo pokračovat tak, že na ostrovech jsou nějaký kolonie lidí, kteří se dokážou zaopatřit. Cool. Dobré. Tak to tady zapíchnem. Tak jo. Tak pá. Tak čusík. Tak já vypnu nahrávku. Jo, ano. Zastavit nahrávku. To bude mít vraník radost.